Tohle jsem na poslední řešil ve druhém díle, takže jestli jsou zde nějací nováčci, posluchači, kejpokecu a neslyšeli předchozí díly, tak to tak nějak jako osvěžím a zároveň vás tady vítám. Je tady opět Ardia se mnou, jak v posledních dílech. Zdravíčko. No a tohle to téma teda bude, jak můžete z názvu vlastně vědět, se týkat pořadových skupin a strany takové jako myšený skupin. No a abych ti to teda tak nějak jako přiblížil, Ardio, co jsou to pořadové skupiny jak to podat, jakože tenhle ten systém, který popíšu, fungoval v k-pop agenturách jakože vevnitř, ne takhle jako, že by to bylo nějak publikovaný ven, jako tak si vždy, protože když se tvořila ta skupina, tak oni vlastně z těch svých, když učňů, nebo jak se říká, trény, kteří jsou vlastně v tom jejich trenážeru, vybírali ty, kteří vlastně budou v té finální skupině, takže tam jako tak nějak porovnávali, kdo třeba tančí, zpívá, repuje, nebo bude hezký a podobně, to již víš. No ale průběhu vlastně třetí generace K-popu, která dle mě, jak já to hezky tak dělím, byla právě od toho 2.12 po 2.18, teda 2.17 a vlastně 2.18 začínala další, se vyrodil takový, jak to říct, já říkám, jak fakt jak nešvar, takhle hezky to na pelíšky odkazují, že podle mě to nebylo úplně dobrý tak, co se tohle stalo, že vlastně vznikly televizní pořady, něco jak je prostě hledá se talent, superstar a podobně, X-Factor a něco ještě jiného. Že to je založené na tom, že ta televizní stanice prostě udělá ten pořad, ty se tam můžeš přihlásit, záleží, jestli je ten pořad dělaný, že máš být jenom nebo jestli můžeš být právě už někde debitovaný, nebo jestli nesmíš být v žádné agentuře, to je prostě pořad od pořadu a funguje na to, že se udělají prostě castingy, naberou se lidi, pak jak stejně jako ve Superstar, jako vidíš, jako oni jsou tam teda přijímaní a pak jako samozřejmě nevíš všechny a vidíš tam nějaké to finální složení. Ikonickou takhle touhle s tou televizním, televizním pořadem byl Produce, tady jsem dal Produce 101, že to bylo vždycky, že jich bylo třeba 101 těch hlavních účinkujících, kteří se už dostali jako na, před tu kameru a tam vlastně dle nějakých svých dovedností byly postupně jako vyřazováni a cílem toho bylo utvořit vlastně, myslím, že to bylo vždycky číslem 11, že 11 členou skupinu, bylo to buď holčiči, pak klučiči a pak, kulčičí, a pak uh, takhle to přejeli i další pořady. To bylo jako že jeden díl nebo to byla jako jedna celá sezona? Která... To byla pořad, normálně když se díváš na Superstar, prostě několik týdnů to jelo. Jo. A jo, a samozřejmě to ten produce začal teda, že byl holčičí, že to byl čistě jenom pro holky, pak byla druhá série, jakože druhý produce tam byl jenom klučičí, pak se to prohodilo a pak znova, pak začaly vznikat jiný pořady, které byly taky takhle jako genderově jako rozděleny. A v podstatě cílem toho bylo, jak to říct, to, co vlastně dělají ty agentury vevnitř sami jako pro sebe, udělat takhle jako publikovaný pro vlastně televizní pořad, což je jako i samotné ty agentury přelomu té druhé, třetí generace přišly na to, že si řekli tak nějak, aha, tak my když v podstatě tady tenhle ten systém si děláme takhle jako pro sebe, my bychom z toho mohli udělat pořád, že vznikaly pořady, třeba Starikis takhle měli pořád, jiný skupiny mě napadají Pentagon, který byli tak vlastně z Pentagonu je ten přítel od Hyony, a takže to jsme mysleli, že nějak Pentagon Maker nebo Pentamaker, a že to bylo vlastně pořad o tom, že se řeklo, Možná někdo nedebituje a pak to vzniklo, že vlastně z, zrovna u Strakic a u Pentagonu tak bylo, že debitovali všichni až to v podstatě ten pořad byl by, měl být přeživší pořad, kdo teda přežije, kdo se dostane do finálního no. složení, ale ve skutečnosti to byla jak taková reklama, že vlastně ti fanoušci se mohli o té skupině dozvědět už dříve, jak takový pre být prostě program. To jako to bylo dobrý. Co mi právě přišlo jiný, třeba pořady takhle skupin, například Monster to ti asi nic řekne, ti to měli takhle, že měli pořadnou mercy. A to bylo o tom, že vyloženě se tam vyřazovali a že to nebylo jenom jako reklama, že to bylo vyloženě vyřazování a pak teda vzniklo nějaké to finální složení, což mi přijde takový, že si třeba člověk může najít už nějaký ten vztah k tomu nějakému idolovi, který je pak vyřazený a pak ho nemá v té finální skupině, což by řekl, že je škoda že by je to třeba takový trošku oser, že ti řeknou, hele, je to přeživší pořad, kdo se teda dostane do Pentagonu a pak vlastně řeknou, no tak oni se tam dostali všichni, jestli člověk řekne, jako, čemu bylo nějaký to napětí, když to bylo od začátku plánované, že tam asi budou všichni zase na to dostanu když si oblíbíš nějaký ty členy, tak máš jistotu, že je tam máš. Ale v je to vše takový, že vlastně jenom ta agentura otevře dveře tomu, co si tam dělají uvnitř té agentury a udělá si to pořád, je to vlastně pro ně výdělečný pro tu skupinu je to taková, když reklama zadarmo, že to není, že hele, debitujeme a nikdo u nás neví vlastně, že už o té skupině tak nějak ví a nemusí se dělat takový ty pre věci, pre debit věci a aby se o nich tak nějak vědělo, že vlastně ten pořad už tak nějak nějaký to jméno na, na Ovšem, co je při takový hloupý stan těchto pořadových, uh, vyložených jako televizních pořadových skupin je to, že oni jsou tam všichni nahraní, ne, že jsou z jedné agentury a že se dá říct dobrá, a když třeba to Monsta X se někteří nedostali, tak můžou třeba debitovat v jiné skupině, jako té, co bude další za pár let, a takže furt v té agentuře. Tohle to, že jsou všichni z různých takhle míst a oni se do té skupiny nedostanou, tak v podstatě ona už ta skupina pak nebude, ta, on ten pořád nebude dělat jako, jako, ano, ona byla třetí série zase holčičí, ale tam byly naprosto úplně jiní lidi, čo? takže tam už v podstatě nestalo to, že třeba ti, co se nedostali do toho top 11, že by debitovali, přišel a vrátí se prostě do té své agentury. A ano, ono jim to vlastně nahonilo slávu, ale pak zase to využívali ty agentury, že plno agentur takhle hned začalo debitovat, že měli třeba v té své agentuře někoho, kdo se umístil třeba, nevím, to 15., to 20., což je prostě místo, že o to by ty lidi z toho pořadu věděli. A hned je v podstatě takhle spala ta agentura do nějaké skupiny, aby to vlastně nahnalo jméno a vlastně se využívalo pak takhle té slávy z toho pořadu vlastně už v těch, v těch, agenturách samotných, což je na jednu stranu moudrý, jako pro business. Zase na to dostanu vzniklo takhle dvě prdele skupin a samozřejmě nastalo to, že se na dvě prdele těch skupin zapomnělo, protože jich vzniklo plno. Což se vlastně už, už ten trh takhle funguje, toho, že se tam furt někdo přebít, když to ještě takhle znásobíš, tak ještě vlastně pravděpodobnost nějaké té popularity je ještě o to těžší a nastane tam ta rivalita ještě větší. Co víc se často mohlo stát, že právě ty, ano, ten, co byl třeba v tom pořadu, byl slavný, ale ti, co právě v tom pořadu nebyli a debitovali s ním v té skupině, nějaké agentury slavní nebyly, takže ta pozornost byla spana na toho daného jednoho a co víc, zkrátě... Proč, proč, proč neudělali z nich jako soula? Protože sola nejsou zaž tak velká věc. Jak já jsem ti říkal, vlastně stran Temina vždycky je výhodnější udělat a skupinu a pak ho debitovat jako soulistu. Tudíž celkově ono se to vlastně už dneska jde na tom vidět i to, když vlastně je Capo více a více globální, že více a více agentů chce udělat prostě tu svou skupinu populární celosvětově, takže debitují ty své idoly krátké době jejich tréninku, tudíž ještě nejsou tak vytrénovaní, což to vidět i na těch, lá, z těch skupinách, že oni chtěli využít toho, že tam budou mít v té skupině jednoho nebo dva ty lidi, kteří byli v tom pořadu produce. A tak ním dohodili nějaký lidi, kteří ještě nebyli tolik vytrénovaní, podle mého. A šlo to jako na tom vidět, že to je takový strašně urychlený. A to bych řekl, že byl takový dopad, ale nehledně na to, co jak z tomu pak stavili ty agentury, tak samotný ten pořad vlastně to prezentoval jako skupinu, hele, tahle skupina někdy skončí a mělo to být prostě třeba nárok na, na dva, což u těch jiných skupin ano, jako máš třeba v agenturách smlouvy a dá se odhadnout, jak ta skupina bude fungovat, dle toho, jak ty smlouvy bývají dlouhý, ale je to prezentovaný měla by ta skupina fungovat jako do nekonečna, jako že žijeme ve vizi, že tu smlouvu obnoví, by to tak nemusí být. Ale tohle to bylo, hele, oni spolu budou dva roky a pak se rozejdou. Co víc, když byl ten nějaký pořad, a už to byl ten Pentagon nebo něco jiného, tak to bylo, že sešte té agentu se třeba nedostaneš do finálního složení, být u Pentagonu to takhle nebylo, tak, takhle to bylo to Monstax, tak je tam furt nějaká taková jako šance toho, že nebyli tak strašně proti sobě v tom pořadu udělané, že to bylo spíš takové, jak když reklama, což v tom produceru tam byly ty idolové, hele, jak prostě super stát, jde ti o to, aby si vyhrál, že jo, tudíž být pak v tom 11, těch top 11, jako jsou spolu jako ve skupině, mají být kámoš, tak jako do té doby, než jich bylo těch top 11, tak šli proti sobě a byli prostě jakože že soupeři, když mi to přijde takový, že jak to přijde, že je ta skupina udělaná vlastně z rivalů proti sobě a oni se pak začnou prezentovat, hele, my jsme vlastně strašní kámoš, strašně se máme rádi a mi to přijde vyložené úplně takový... Tak taky záleží jako jestli ta, jako já jsem to neviděl samozřejmě, ale záleží jestli ta rivalita jako byla autentická nebo jestli to bylo vytvořený jenom, aby prostě, že samozřejmě jako um, asi jako, jako nějak si prostě do určité míry si nepřáli, protože samozřejmě chtěli postoupit. Jenže tam jde o to, že většina tady těchto reality show jsou prostě předem daný a fakeový, takže těžko říct, jako jak moc prostě jak moc autentická ta rivalita byla vlastně. To se právě pak pro ty skončili, protože se zjistilo, že to bylo všechno právě předdomluvený a podplacené mm. a podobně, tudíž pak vlastně čtvrtá sezóna toho produsu, kdy byla zase klučičí skupina, tak ona debitovala a vydala jedno mini album a pak skončili, protože to se jí spustilo, takže tu skupinu museli rozpustit. Takhle. Ono tam bylo takový to, že prostě brečí, že tam si udělali kamaráda, ten jejich kamarád prostě vypadává. Takže neříkám, že prostě se tam nikdo s nikým nezblížil a prostě, že tam všichni prostě šli proti sobě na ostré nože, ale mně přijde divný to, že by měli být strašně rivalové a pak spolu být ve skupině a zároveň přijde strašně divný to, jak oni tam prostě ti účastníci brečili, že mi to líto, protože se na druhou stranu hele jako upřímně. jim šlo o to, aby oni vlastně se do té skupiny dostali, protože jim šlo o to, aby se tak nějak prosadili a tak, tudíž jsem si říkal, jako jsou ty slzy upřímný, jako nechci tady na něk, ne, někoho hele, ten tam brečel a fejkoval to a tak, ale já jsem, na ten, já jsem se na ten pořad nedíval, kamoška se na to dívala, poslal jsem různé videa, útržky, nebo jsem dělal nějaké takové údivky na YouTube a mi to přišlo takový, jako já hodně často říkám, že k je hodně prostě umělé a falešný, ale tohle to bylo takový vyloženě, ještě vezmeme tu falešnost a ještě vyhodíme o to víc a co mě na tom jako hloupý, ono z jednoho uhlu pohledu se dá brát, že když víš, kdy ta skupina bude končit, vlastně takhle funguje hodně systému takhle v J-popu, že je tam takový graduation systém, že to je vystavený na tom, že od jistého věku ten daný idol z té skupiny odejde, že to je v podstatě jak takový odmaturování. Co si můžeš říct, že v podstatě aspoň si předem na to, kdy ten moment přijde, že to není prostě takový náhl, se nestane nějaká kontroverze nebo nějaká kauza. Tudíž proto jsem si říkal, jo, z jistého úhlu pohledu se dá říct, že kdyby takhle fungovaly i všechny skupiny, že by v podstatě ta skupina debitovala ve své agentuře a řeklo se, hele, ta skupina bude, by to bylo třeba 5 až 7 let, tak bude třeba jenom na 2 roky, připravte se na to, užijte si tyhle ty 2 ty, ty roky, protože oni pak debituje právě i ta nová skupina v té agentuře, pak, tak ta předchozí vlastně tou agenturu tak nějak upozaděna, což právě je pak taky kontraproduktivní, že oni tam mají upsanou smlouvu a člověk si jako říká, hele, tak jako oni by se mohli radši projevit někde jinak, takže pak se jenom čeká, než jim ta smlouva propadne, aby oni mohli jít někam posvin, což jsem si říkal, Kdyby takhle fungoval K-pop celé, že v podstatě budou všude smlouvy třeba fakt na minimum let, na ty dva roky, předem to ti fanoušci budou vědět, a pak by nastal moment, že si ten idol může říct, hele, tak buď tady zůstanu v té agentuře s tou skupinou, nebo jako solista, nebo už jsem si udělal to jméno díky té agentuře a půjdu třeba do agentury, která není tak slavná. Já jsem si tu slavu a nabral, ale ta agentura jiná mi nabídne větší svobodu. Tak to je jako pro. Ta agentura si z toho vytěží tak či tak svoje, ten idol by v podstatě byl více svobodnější a volnější a fanoušek, kdyby předem věděli, jak dlouho ta skupina bude fungovat nebo jak jsou ty smlouvy dlouhé, tak v podstatě by nebylo nic ochuzen, protože by předem věděli, že to bude končit. Takže mně přišlo, že to bylo v podstatě takové, jak když výhodný pro všechny a vůbec nevím, proč to takhle nefunguje, protože mě přijde, že ono by to ani biznisově nebylo na něčím jako upadnutý, protože ta agentura by na tom vydělala furt stejně, že? Jo? protože ono od jistého roku té skupiny, už ta agentura radši investuje do té nové skupiny, než do té staré, takže kdyby ta smlouva byla kratší, tak by bylo na tom idolově, jestli u nich zůstane a bude fungovat prostě u nich, oni z něj budou mít peníze a nebo jestli si půjde po svým někam jinam a fanoušci by to taky opřevěděli, takže by tam vlastně nikdo nic netratil, že jenom by to bylo perfektní, ale vlastně teďka jako odbočil, nebo jestli k tomu chci něco říct. Já jsem jenom chtěl dodat, že vlastně, um, že, že si myslím, že právě spousta těch, um, jakože ono to vlastně souvisí ještě s tou rivalitou, že jako asi jako předpokládám, že třeba nutně nebudou mít nic proti sobě, ale je to spíš takový, že si, že to jsem právě že viděl v dokumentu o Name Newsies, um, že spousta z těch členek tam šlo jenom s tím záměrem, že si tam udělají jméno a potom budou nějak pokračovat celově. Takže... To pak podle mě vzniklo, jak byly jiné pořady, oni pak byly pořady, já nevím, mě napadá tady Idol School, pak bylo, to bylo vlastně o tom, že byly vybrany vyloženě lidí, kteří nemají být v žádné agentuře, protože vyloženě z nich chtěli, je chtěli rychle takhle vytrénovat, že to bylo jak když vyloženě reality show, že to bylo fakt jak taková škola a že oni tam byli vyloženě snímaní takhle takřka celý den, že to nebylo jenom stran vlastně nějakých těch jejich vystoupení a tak. Po případě pak bylo Under 19, což bylo chlapecký a to bylo to, že tam musela být hranice toho, že ti musí být maximálně 19. A pak se liší, že některý, některý třeba to Idol School, tu měla skupinu Fromis 9 a to je pak to pak funguje jako kompletně. Takže on pak si nějaký ty pořady to dělají, takže už ta skupina byla aspoň permanentní, některý byly takhle dočasný, to pak záleží. Každopádně ano, ono s z nádostem tady toho toho, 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 trénu těch pořadů, pak asi přišlo to, že se to v hezky využít vlastně v druhé, druhé sezóně Produceu, tam šli právě takhle člení skupiny New East, kteří byli ve své agentuře, která už je tolik nedotovala a oni nebyli populární, tudíž byli na tom jakože špatně a oni tam šli vyloženě s tím, hele, my se chceme proslavit a udělat si jméno a abychom se dopomol, abychom se vlastně vyplatili z té agentury, protože i dlužíme, nebo něco takového tam bylo. Takže ono to pak jakože přišlo. Ale v počátku toho produce, toho prvního, to nebylo jako takhle zamýšlené, Jako pak už tím jako lidi takhle přemýšleli, dokonce vznikl i pořád, který se jmenoval Unit. A ten fungoval takže tam záměrně měli lidi ze skupin nebo skupiny, které nebyly úspěšné, aby právě se utvořila dočasná nějaká skupina, která podpoří vlastně těm jménem, těm, díky jménům těm členům, kteří to vyhrajou, to pak podpořit ty již fungující skupiny. Takže to v podstatě bylo využito vlastně to, co vlastně bylo jako nechtěný jev toho, těch prvních produsů, tak bylo takhle pak vytvořený tady ten pořad, ale co mě pak na tom vadilo, že fanoušci nevnímali tu pořadovou skupinu, ať už prostě, jo, hodně fanoušků prostě si idealizuje své idoly, jsou perfektní a tak, a nejsou schopni rozlišit toho, že to nejsou skutečně oni takhle jako lidi, ale tady u těch pořadových skupin, u těch produců, bylo předem řečeno, hele, ta skupina bude v tu, v tu dobu končit. A oni ti fanoušci to prostě brali, ne, nechte je spolu, oni prostě nemůžete na mě rozjet, oni přece patří k sobě. Já jsem říkal, to nebylo, že oni by vám říkali, ona ta skupina pojede do nekonečna a najednou teďka vám lžou, ona končí. Oni předem řekli, hele, ta skupina pojede do Může nastat to, že se to o pár měsíců prodlouží smlouvy, ale jenom o pár měsíců, nebo v nějakým rozmezí, a ne, že prostě do nekonečna a prostě fanoušci se bouřili, že v podstatě to není jako správné, že musí nechat dohromady a všem mi to takový, jakože proč, když to takhle jako být nemělo a opět mi to pak přijde, že to tak nějak tu svou myšlenku, kterou to mělo být a opět tam nastává ten moment toho, že fanoušci nad tím nepřemýšlí nebo to neberou tak, jak by to mělo být a vnímají to tak nějak divně a cestně, a teď se mi teda že tak nějak přijde, že ty pořadové skupiny jsou a ti to teda tak nějak přijde. Mluvím o těch televizních pořadových, neberu ty, co si dělají takhle reklamy v té své agentuře. že to bych řekl, jo. že je v podstatě dobrý marketingový krok, ale beru to tyhle ty producí a podobně. Tak jako, um, je to takový, um, jak bych to řekl, vůči fanouškům to je asi z určitého pohledu jako neférový, z hlediska jakože toho, že právě um, členové tam nutně nejdou, jako, že prostě... A to, že potom se můžeme bavit o tom, jako, že co um, je motivace být součástí k-pop skupiny. Ale um, jako, on je to zajímavý nápad, asi jako z hlediska marketingového to jako, není asi úplně nejhorší, nebo jako celkově reality show asi jako lidi celkem zajímají. Ale... Um, jako nevím, asi bych se jako, že na něco takového podíval, protože mě to zajímalo, jako jak je to, jak je to zprodukovaný a zprostředkovaný, ale jako, jako, nevím, asi takový neutrální názor k tomu mám. Jasný. No a teď bych to propojil s tím, co mě vrtalo hlavou, že Byť jsou třeba i jiný takhle jako, dobře, teďka mě napadá jako fakt úplně nic z jiného soudku, třeba Show Me The Money, za kterou vlastně vznikl Mamison, nebo díky tomu vlastně vznikl Mamison, tak tam můžou se přihlásit i jako reperky, byť existuje pořad, který je Amprety nebo existoval Amprety repsta, který byl zaměřený čistě na holky reperky, Show Me The Money, byť tam hodně převládají kluci, tak se tam objeví holky a bych řekl, že za poslední roky je to častější, ale když vezmeme tady tyhle ty fakt K-pop pořady, tak i když jsou třeba, já nevím, Existuje pořad, který se nazývá Kingdom a Kingdom a je to o tom, že se tam vyložně sejdou takhle skupiny, které už prostě fungují a mají vlastně proti sobě soupeři. Jsou to v podstatě něco takové, když betly, ale ne na úplně taneční betly, že by to bylo prostě okamžitý, ale že prostě na daný pořad, na, teda, na, danou epizodu si připraví prostě nějaký vystoupení ta daná skupina a má to být tematicky takhle, že mají třeba udělat nějakou upravenou verzi, ona to právě z toho názvu Kingdom a Kingdom takový hodně, jak to říct, Ryt, ne rytivský, gladiátorský, prostě takový jako bojovný z období středověku, něco na ten způsob. A takže jsou ty písničky třeba takhle doupraveny. Po případě pak se jí stane to, že si třeba prokřiží písničky, že ta daná skupina si vezme písničku jiné skupiny a mají vlastně udělat ve své podobě a takhle tam nesí jsou vlastně takhle soupeři a pak vlastně po roci určí nebo se určí, kdo teda vyhrál, s tím, že vlastně z těch pořadů pak vzniká nějaká, že každá skupina nebo umělec udělá vlastně svou novou písničku, která vznikla v rámci toho pořadu takhle jako na dramy, že to vlastně slouží i tak jako přidostek do diskografie té dané skupiny. Což bych řekl, že v vlastně takový úplně perfektní, že to nažene na jak, jako jméno těm skupinám nebo interpretům, tak tomu pořadu, byť tady pak po finanční stránce, jak se to dělí, je trošku komplikovanější, ale není to tam jako, že by se ti šli nějak prohazovali, nebo že by vzniklo něco nového, v podstatě, jak když taková, jenom soutěž, ne taková, když hloupě řečeno olympiáda K-pop, taková jako no. hodně jako nadneseně řečeno. Ale i u z těch věcí prostě neexistuje to, že by to bylo míšeny, ono samozřejmě Míšené skupiny není tolik, právě aby to takhle nějak přiblížil, jak jsem ji pouštěl nějaké ukázky. Oni míšené skupiny byly hodně v počátku K-popu. Ovšem, ty nejikoničtější skupiny, právě v té první generaci, které podle mě tak nějak určili chod K-popu do budoucna, ať už jsou to HOT, SES, Finkel a tak, vlastně Finkel je ta e-hiry, kterou jsem ji pouštěl, jak se mi líbí v tom Sax Free, tak tak nějak jako, že ty agentury podle mě vypozorovaly, aha, ty jednopohlavové skupiny jsou jako průbojnější a lépe se jako takhle uchytí. U, u ženského tu vlastně stereotypnost toho heterosexuálství, že v podstatě tu chlapeckou skupinu spíše k ní zlíží ty holky, jako to k těm svým chlapcům a naopak je to s klukama. A když jsou právě ty myšlené skupiny, tak tam nastává takový jako zlombot toho, že ten heterosexuální člověk tam má vlastně i to stejný pohlaví sebe, který v podstatě mu to tam může být nějaký ten ideál toho perfektního, jako krásného idola, který mu má tak nějak jako patřit. Takže proto podle mě být ty právě myšiny skupiny byly v podstatě jak když myšiny skupiny a nebyl takový ten typický idol koncept, tak, jak je to dnes tenkrát, tak se to podle mě vytratilo. Aby to v nějakých těch letech ještě bylo, tak to bylo méně méně populární. Třeba jak jsem pouštěl Coed tak ty byly hodně velký propadák. Kart se hodně podle mě drží a podle mě je to skrz to, že u těchto myšiny skupiny, že chceš dělat, musíš dělat to, že Nemůžeš to dělat jako K-pop skupinu, která hraje prým na tu vizuální stránku do toho svého pohlaví, protože to třeba dělali ty code School, že se snažili kloubit jak kouzlo kluku, tak kouzlo holek a dávat to dohromady a to se prostě bije. Kart, podle mě i checkmate, tomu je tak jakože namířeno, že dělají to, že se neprezentují tak nějakou svou vizuální stránkou, byť třeba se někomu mohou líbit, ale prezentují se i když genderově neutrálně, že prostě my jsme skupina, jsme ho sice holci, holky a kluci, ale není to to podstatný v podstatě, nehraje to tam ten prim a dává takovou tu neutrální rovinu. A ano, ono to může kazit to, že celkové myšlení skupiny jsou populární, takže se o to lidi nezajímají. A zároveň to, i když se o to někdo zajímá, tak pro plno lidí k je právě o tom vzhledu, o, tom, o té kráse toho svého idola, takže tam zlíží k tomu svým pohledu, který je přitahován. A v podstatě to může být i strana jako homosexuality, když je prostě někdo homosexuál, tak může právě mít oblíbenou strašně skupinu toho svého pohlaví, protože ho přitahují nebo ji přitahují. Ale u těch myšlenek, třeba u těch kart, tam bych řekl, že de, a právě proto se mi tak strašně líbí, že člověk by měl docenit tu hudební a produkční stránku a ne jejich vizuální stránku, protože, protože mají být jako genderově neutrální a podle mě by nejsou extra populární, tak se na, stále na té scéně drží, protože není tam ten problém, co třeba byl z Code School, po případě dělat skupinu, já si Saxfree byl takový jednorázový projekt, ale kdyby vznikla skupina na způsob prostě 90, kdy to všechno vznikalo, tak to bude strašně zastaralé a bude to kompletně úplně jiný, jako dneska funguje, že jo. A já jsem si říkal, jako, jak jsem to tady rozvedl, tak asi, jestli k tomu nic nemáš, jako ono dává smysl, proč ty jednopohlavé skupiny jsou populárnější logicky, ovšem mohly by fungovat pořadové skupiny, které by byly takhle jako unisexové, že by v podstatě bylo produce, který bude skládat se, který složí skupinu, která bude jak složená z holek i kluků, že tam mezi sobě v podstatě se budou tak nějak jako předbíhat vlastně v těch svých dovednostech, jak holky, tak kluci. Po případě, že by vznikl Kingdom, nebo já nevím, bych Kingdom je pro chlapce a Kingdom je pro holky, že nevím, jestli by to bylo jenom dom, nebo jestli, co by to bylo, ale <laughs> že by tam v podstatě proti sobě mohli soupeřit takhle jak kluci, tak holky. No, Taky mě zajímalo, jako, no tak tady je teďka už hodně aspektů. V podstatě u toho, u toho když to jsou vlastně um, jedno sexový. Jedno pohlavní? Jedno pohlavní, ano. Um, jedno pohlavní um, ty projekty nebo ty uh, reality show, tak člověk nemusí řešit to, že jakousi rovnoměrnost rovno uh, těch pohlaví, myslím z toho úhlu pohledu, že třeba mají nějakou ideu o tom, třeba, dejme tomu, že bylo jedna, že by chtěli jedna stíčenou skupinu, takže by chtěli třeba šest holek a pět kluků, aby to bylo jak kdyby vyvážený. No a teďka zase by, si, by třeba mohla nastat situace, kdyby bylo třeba buď výrazně, kdyby třeba holky, které by si tam přinesly, by byly výrazně lepší, anebo naopak, třeba kluci by byli výrazně lepší. Takže by bylo třeba víc kluků, kteří by byli schopnější než holek, nebo víc holek, kteří by byli schopnější než hmm. kluci. Takže to, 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 ono to asi je za prvé z tohoto úhlu po, po, pohledu problematický, um, potom jako taky záleží, uh, jak by to fungovalo, jestli by to bylo jenom, že by se to zaměřovalo jako na ty, na ty tréninky a na nějaký takový ty jako uh, nevím, s těma porodcema, jak jim říkají, no, tak ty, seš, ty jdeš pryč, nebo ty ne. Protože um, chodí okolo. Ano, ano. Um, a nebo jestli by se to taky zaměřovalo jako na jejich... Um, tady jak kdyby, um, jak kdyby že by žili prostě společně v nějakým velkým komplexu, podobně jak prostě probíhá já nevím, jak se jmenují ty reality show no Big Brother a tady takhle. Takže vlastně zase by byl problém samozřejmě jak kdyby z hlediska reality show, si myslím, že by to bylo o to jako zajímavější, protože v podstatě by tady probíhaly nejenom jak kdyby ty sociální interakce, anebo nejenom jak kdyby ta hudební strana, nebo ta hudební, ta performance, dejme tomu stránka toho, jak vlastně jsou dobří, jak jsou vlastně zdatní v tady těch jednotlivých to oborech, ale bylo by to kombinace obou tady těchto věcí, co si myslím, že je zajímavý, ale zase potom tady nastává problém skrz, um, skrz, jakýsi potom fungování té skupiny. Že se, sice jakože z úhlu pohledu entertainment té show celkové by to bylo asi podle mě hodně zajímavý, ale tam už potom přichází ten problém toho, jestli by potom jakože tam třeba nevznikl nějaký vztah nebo nějaký um, jakýsi utajený vztah, což by potom mohlo třeba narušovat chod té skupiny. Jako. Takže asi jako, je to asi hodně, hodně zajímavý. Um, asi to je takový, že to přináší trošku jinakší rozměr do toho. Není to, není to sexisticky. A, ale, ale, je to asi hodně komplikovaný skrz produkční a z různých dalších stránek. No. Jako ono, hodně lidí mi tak řeklo na tuhle myšlenku zpětnou vazbu toho, že by ti kluci strašně přeladili, protože kluci mývají koncept takový více rbavější, je to víc na, na, tu tanejší stránku jako propracovanější oproti holkám, což jednou dobu tak bylo, a neříkám, že to zlomilo s příchodem Tveniva, který měl takový takzvaný girl crush koncept, což je v podstatě o tom, že ty holky jsou taky tvrdáčky, ale celkově to jde vidět, poslední roky, jak je K-pop globálnější, jak jde více do Ameriky, jak jsou ti fanoušci takhle ze světa. Tak už to není to, že by holčičky měly být v podstatě jako ty rostomilé ukoukané, které tam v podstatě na tebe hodí očkem, ale jako kdyby pořádně nevěděli, která bije a co je sex a podobně. Ale má to být v podstatě, že ty holky jsou tvrdáčky a v podstatě ono to vzniká častěji z častěji, protože ty agentury chtějí tu svou skupinu vlastně dostat za hranicí Ázie a Koreje a právě do toho světa. To si myslím, že už to dávno není úplně tak udělané, že by jako i dříve kluci samozřejmě měli, pak naopak ne, že by měli prostě rvavý koncepty, ale že by byli i takový autášci a prostě takový malí tam prostě na tebe koukají, jako kdyby nevěděli, kolik mě let, ale nebylo to úplně to nejnutnější. No a byť to bylo častější, tak podle mě teďka už to, bych řekl, možná i zbořilo, že to vyloženě mě... By bývá častý, že ty holky mývají takový, právě takový koncepty, že už to ani není, že by měli takový rvavější koncept, ale že kolikrát už jsem i viděl, že nějaká holčí skupina měla vyloženě koncept, který by byl dělný totálně jak pro kluky a pro mě to je to prostě jako já tady tu mám tu genderovou neutralitu a neporovnávání stran toho pohlaví, jako mám rád, takže mě to líbí. Celkově proto mám i rád jako ty obou, nebo ty myšlené skupiny, protože mi to přijde jako zajímavý a právě tam nehledím prostě na, na, tu stránku toho pohlaví a toho vzhledu. Na základě toho to mě přijde, že ono by to podle mě jako fungovalo. Bylo by to zajímavé, kdyby takhle, samozřejmě, kdyby, kdyby tam šli proti sobě jako holky, které by tam v podstatě tančili, tady nějaký písničky, který se tam prostě jenom mává rukama má a hopka tam na místě, není to nějak propracovaný a nemají tam žádný zajímavý pasáž a kluci by tam šli právě s tím typickým kulčitým konceptem. Tak Aby... to by podle mě muselo být, promiň, ale to by jakože určitě, jakože záleží jako jak by to chtěli udělat, jestli by to chtěli rozdělovat, ale dle mého by to měli prostě dělat jako celkově. No podle mě by no. to, ty pořady by, ať už by to byl produce, nebo něco na způsob produce, nebo nějaký ten Queen lomeno Kingdom, tak by to mělo být právě jak jsou kád, že by se prostě ten koncept, co mají kád, že jsou v podstatě genderově neutrální a fungují tam na stejné, jestli až holka nebo kluk, tak takhle by fungovaly ty pořady a podle mě by to bylo super. No. Akorát teda by si to asi museli pošéfit tím, že třeba, nevím, zase jako jak jsme říkali, když by byli lepší kluci nebo by byli lepší holky, tak i přesto, že by ten kluk byl lepší než nějaká holka, která by jako měla třeba potom tam jako zůstat, tak aby to nebylo tak, že by odpadli třeba všichni kluci nebo naopak no všechny holky, no, tak by to museli akorát trošku sfejkovat, no ale jinak jako... To byl takový dobrý prank, kdyby pak v té skupině byla jedna holka a deset kluků. No. <laughs> no a na závěr mám takovou otázku, řekl bys, že jsou kart taková K-pop aba? Jako asi úplně ne, jakože chápu z čeho vychází, že to, že to je složený z eh, dvou, z eh, dvou osob od každého pohlaví, ale ale jako jinak spojitost tam asi nevidím. Jako taky bych jako hudebně, že nevím, to přijde takové jako srandovní a rady takhle jako označuju, že mě to přijde jako milý. Je. A určitě by se našli samozřejmě i v té první generaci, kdybych takhle nějak bádal jako nějaký takhle skupiny, byly dva kluci, dva holky, když bych jako nad tím přemýšlel. Takže to bylo stále něco takového aktuálního. Ovšem je pravda, že byť aby byla švédská skupina, tak z nějakého důvodu dělali španělský verze svých písniček. A neříkám, fakt. že, jo, oni jsou fakt jako španělský verze. A neříkám, že kár dělají španělský verze, ale jsou populární v Latinské Americe a hodně tam jakože vylítli, že tam měli vyloženě svou tur a tak. tak a hodně do svých písniček takhle dávají různé prostě španělské fráze a, a, takhle. A celkově vlastně oni jednu dobu měli, o, no teď už ne, ale od svého debitu měli takový styl hudebně něco na způsob Mumbatonu ten dancehall styl prostě, což je tady to tomu blízký, takže proto je to přijde takový, jakože taky inklinuji právě, nebo snaží se inklinovat tady na tu část světa, takže proto tam vidím aspoň jakousi pojitost, ale vlastně já jsem na ně měl, kdyby nebylo tady pandemie, jsem měl do Budapeště na jejich koncert, no bohužel. Za na druhou stranu on ten Jace je vlastně na vojně, takže já bych je chtěl mít takhle hezky čtyři pohromadě. No. Takže on se možná z té vojny ještě vrátí, když ta pandemie skončí. Protože koncerty, co se týče K-popu, a ještě K-pop takové skupiny na celé 2021 ještě pozrušovaný a až od 2022 se uvidí, jestli se něco bude chystat. No teďka prostě všude po světě všechno pozastavené, ani se neplánuje, jestli ta situace zlepší, prostě to celé celý no. zrušený. A to je vše. My se s vámi loučíme. Mějte se hezky. A čau.